Jsi si jistá, že je to tadyto? No, tak na 99%. Tak ztratěné jsme tak či tak, takže je to úplně jedno, kam vlastně jdeme. Jo, ale doufám, že tu chatku najdeme a hlavně doufám, že to Siren Head nebude. Jo, tak v to doufá každá. Jo, jinak kdo půjde pro tu knížku potom donútra? Půjdu já potom. A dá se tam vlastně nějak dostat? No, nad tím jsem ani úplně nerozmýšlela. No, tak budeme doufat, že jo. Jo, to budeme. Everything's not fine. All the people ain't happy, and the river has run dry. You thought you could go free, but that system is done for. If you listen real closely, there's a knock at your front door. You'll never get free, lamb to the slaughter. What you gonna do when there's blood in the water? The price of your greed is your son and your daughter. What you gonna do when there's blood in the water? When there's blood in the Hele, poslyšte, já jediné, co chci najít Tylee. Živou a zdravou, ale tohle není způsob. Jediné, co dobíme, je, že jdeme úplně, ale že úplně slimáčím krokem. Každou půl hodinu vyvěsejme tu pitomou vlajku a prostě jdeme iba rovno. To není způsob, tak to si nějak nenajdeme. Jo, a prostě jsou to puberťačky, sám se to povedal a prostě oni samozřejmě, že nejdou iba jedným směrem. Prostě jakože ano, když se začínal, tak máš iba jedným směrem, ale tohle je prostě čarovný les. A navíc mají tu knížku a mají ji za sebou a v té knížce je něco napísané nebo nejsnad. Takže pochybujem, že asi išli rovno. Co se týká té knížky, tak ano, jsou tam nějaké základné věci o tom Siren Headovi a o tomto lese. Ale tohle je overený způsob. A je to jediný způsob, jak prostě se dostat z tohoto podělaného lesa. Dobré, ale já nevím, zabočit, raz zádem by vás zabilo? Fajn, tak vás to tak moc potěší, tak teraz nepůjdeme rovno, ale můžeme jít teda, nevím, třeba tam tím směrem a půjdeme tím směrem hodinu, potom ten směr zase změníme a půjdeme jiným směrem hodinu, tak? Jo. Fajn. Ale už mi nejde pokoj. Jdeme vyv. Jo. Fuj, super. Co z toho jsem musela chodit? Jo, ale aspoň víme, že jsme na správné cestě k té chatce. My jsme ji našli. Kámo, máme takové štěstí, že jsme ji fakt našla po hodně či dvou. Tak jo, fajn. Půjdeme k ní a dohodneme si tam plán, alebo se dohodneme tu. No, protože je tu zařastěný, tak bychom se dohodl tady. A když si povedala, že ty půjdeš pro tu knihu, tak my 9 tady někde počkáme zalazená. Jo, to beru. Ale tam fakt nejsou dvere a tak vysoko nevyskočíš, takže tam asi půjdeme všetky a nějak tě tam vysadíme, lebo jak tak oni to prostě nemáš šanci prelézt. Jo, to je pravda. Sakra, ale potom jak se dostaneš ven? Ne, to je prostě nemožný. Jo. Hele, neříkal jsi, že tam něco bylo? Jo, postel udělaná ze slámy. To tě moc nepomůže. Jo, ale tak... lano asi nemáme, že ne? Sorry, Tylee, to jsem fakt nebavila.
A co kdybychom našli nějakou fakt dlouhou palicu a Diamond by mě vysadila a kdyby mě tu palicu dáme tomu prostě tam hodila, to asi nebude fungovat. Asi ne. Alebo by se mě tam hodila tu palicu okamžitě do té chatky a ty by se potom jakými nastavila, že by se tak prostě jakože oprala prostě o tu zdítku a zbala by si se a možná by se ani vylezla. Pohodě? Jo, já jsem nastavila. To asi fungovat nebude. Vyzkoušet to můžeme. Tak jo, jdeme tam, nějak se tam dostanu. A způsob, jak odtad vyjdu... Nějaký myslíme. Hele, však si prostě říkala, že je tam ta blbost, prostě, do které se dá skovat, kdyby nejhorší se naskováme. Tak jo, jdeme, ale hodně rychle. Chata, nevím, co to je, ale chata ne. Jo, jak to prostě nevypadá to strašně divně, ale budeme tam prostě hovorit chata. Tak jo, fajn, teď jak tam dostaneme? Dobré, takže vy dvě mi tam nějak vysadíte a já se to pokusím nějak prolézt. A jo, kdyby šel Siren, tak kam se vyskováte? Tam do toho. Minule jsem se toho zalezla a nevšimla jsem vás naštěstí. Dobré. A cestu ven nějak myslíme. Tak jdeme. No, tam tak jdete? Jo, tak na 3. Dobré. 1, 2, 3. Počkej, ještě vyšší. Lucky si v pohodě. Jo. Au. To bylo hodně komický. Děkujeme, Diamond. No teda, tak jo. Jak se tam dostaneme? Co kdybychom zkusili hlinu, palice tam nějak nastrkat, prostě, aby to urobilo nějakou vyvýšeninu a potom tě zkusíme znovu vyhodit? Tak jo, no to vyzkoušet. Tak jo, můžeme si zastavit a promluvit se. Jo? Fakt, že se omluvit, jak jsem se choval, omlouval se. Byl jsem hodně arrogantní a namyslený a prostě se omlouvám a jo, máte pravdu, že ty holky mi jsou ukradený. Což by mi to asi nemohlo být ukradený, protože je to mé práce najít a že jsem na to teraz kašlal, takže mě to mrzí a omlouvám se. A pokud chcete, tak to teraz může být po vašom a ne po mojom, keďže jsem vám to vlastně úplně na začátku vysvětloval, co a jak třeba. Když mě teda teraz necháte bylo, tak to přijmu. Jo, já omluvu přijímám a taky jsem mohla být trochu milejší a nemusela jsem být hned tak hnusná. Takže omluvu přijímám a pardon taky za moje chování někdy. Dobré, takže fajn. Když teda chceme najít co najskůrej, měli bychom se držet toho, kde se vyskytuje nejvíc jakoby padnutých stromů, alebo nějaká rozšlapaná cestička len trošku, alebo nějaké podobné takéto vecičky. Takže když toho všimnete, tak to oznamte a půjdeme tím směrem. Protože je velká šance, že tam ty holky vlastně budou. A můžeme jít teda. Jo. Dobré, takže pokus číslo 2. Jo, tak pojď. Jo. Tak, hop, les, no tak. Jsi tam? Jo, mám to. Au, hodně bolelo. Jsi v pohodě? Jo. Mám tu knihu a taky jídlo a panebože, to je šála. Co? Kámo, tam, no to jídlo tam bylo, ale ta šála ne. To je jedno, já to vytáhnu.
Je tu jídlo, šála a ta kniha. Dobre, takže co teraz? Tak jo, hele, věděla by si to prehodit? Jo, zkusím, počkej. Jo, je to tu. No, už co to je, ale je mi to jedno. Tak haž to sem dálej. Super, mám to. Dobré, teraz, Tylee, co tam je? Došli len do slámy a postel a prostě tá vec, kde sa to jídlo nejspíš asi objevuje, alebo taky niečo? Dá sa s tou, je tá mísa prostě nějaká hluboká, alebo nějaká velká? Jo. No, keby sa s tím dá hýbat, tak by se mohla zkusit otočit a no, chápeš, prostě by se na to mohla postavit a zkusit to nějak znova vyskočit. OK, vyskúšam. Takže jo, fajn, tak schválně nechtěl, tak potřebuješ otočit. Ne. Mám to! Dobře, takže teda to já dám teraz sem. Tak jo, hele, holky, chytejte mě tam. OK. Lezeš? Jo, počkej, snažím se. A kurva. Tylee, pospíš, rychlo! Jo, jsem tady, au. Hej, si pohodě, Tylee, halo, stávej, Tylee. Jo. Jsem v pohodě. Veďte jsou batohu, rychle, dělejte. Vlezme se do toho dňa. Tak jo, hele, slnko bude za chvíli zapadat, takže celkem se tady utáborili, trochu to tu vyčistíme a tu se utáboríme. Tak jo, fajn, já skočím pre nějaké drevo a vy to tu zatím nějak paste. Jo. Vy jste Vivien, že jo? Jo. A prosím vás, týkejte mi. Nesnáším vykání. Tak jo. Ale vím, že jsme nevykročili dobrou nohou, ale co kdyby jsme to teď zahodili za hlavu a začali odznova? Jsem Frank. Když se nebudete chovat jak arrogantní idiot, který jediné co robí je, že se drží podle nějakého bytového plánku, jde iba rovno a vůbec mu nezáleží na těch babách, tak bych to i brala. Opravdu nebudu. Posnažím se změnit svůj přístup. Fajn. No to se ještě počkám. White Blacky, máš ty palice, jdu ti pomoct s hledáním. Jo. Jo, já to uklidím. Ahoj. Prvé tady otravu na konci tohoto videa je jednoduchý důvod. Za ten rok a pol, co jsem vlastně zháněla všetkých potřebných pečopáků, kterých jsem ztratila znova tohoto Siren Heada, sami celkom dost věcí prostě ztratilo a už ich nemám, takže v tejto epizodě boli akoby nahradené a tež aj samotný Siren Head sa mi prostě celý pokazil a budem ho znova vyrábat a bude prostě o hodně lepší, teda doufám, určitě bude. A jo, ještě bych asi chtěla dodat, že tento Siren Head prostě bude séria a prostě bude vycházet hlavně. Mimo Siren Heada možno vyjde nějaký 1-2 filmíky, ale chcem se teraz hlavně zamerať na toho Siren Heada. A jo. Doufám, že jste si toto krátké videjko užili a že vás aspoň trošku bavilo. Pokud můžete like, odber a zatím ahoj!